Dobrý den. Měl bych pro vás dneska jeden tip, jak emoce souvisí s komunikací. Emoce je nosná vlna pro komunikaci. A jak tohoto vlastně můžu použít? Tak my se bavíme o nějaké nosné vlně, tak když si vezmeme příklad třeba rádia, když vy si chcete poslouchat nějakou svoji oblíbenou stanici, tak vlastně vy víte, že musíte vědět nějakou frekvenci, na kterou si musíte naladit vaše rádio, a vlastně potom ta stanice, která vysílá na nějaké frekvenci, tak ty vlastně na tom vašem rádiu můžete poslouchat své oblíbené písničky. A s emocemi je to vlastně podobně. Každý člověk vysílá nějaké emoce a samozřejmě každý člověk přijímá nějaké emoce. To znamená, že vy vysíláte a současně i přijímáte. A tady je hrozně důležité, že emoce je vlastně nosná vlna pro tu vaši komunikaci, kterou chcete sdělit někomu druhému. A jak tohle to vlastně můžu použít? Tady je důležitý vědět, že vlastně, když někdo má nějakou jinou emoci než vy, tak vysílá na jiné frekvenci. Takže vy, když se chcete vlastně dostat do toho, aby vám naslouchal, tak se musíte naladit na tu vlnu, kterou on zrovna vlastně používá. Protože potom se může stát, že pokud budete vysílat jenom na té svojej vlně, tak on vám nebude rozumět. Samozřejmě podobně jako rádia, když si naladíte nějakou rockovou stanici, tak posloucháte rock, když si naladíte nějakou popovou, tak posloucháte nějakou popovou hudbu, tak i vy tomu musíte přizpůsobit tu svoji komunikaci. To znamená, když prostě vidíte, že ten člověk třeba se cítí nepřátelsky, nepříjemně, tak i ta vaše komunikace vlastně tomu musí být nějakým způsobem přizpůsobená. Já říkám, buďte nepřátelští vůči němu, to nikdy nedělejte. Ale je potřeba, aby vlastně to, co budete říkat, znělo nepřátelsky, aby vlastně on byl schopný se nacítit a napojit se vlastně na tu vaši vlnu. Spousta lidí vlastně dělá to, že se snaží čekat, že se ten druhý člověk vlastně naladí na tu jejich vlnu, ale dost často toto nefunguje. A já jsem přesvědčený o tom, že vlastně úspěšný obchodník by měl umět vlastně schopný být vysílat na jakékoliv vlně, a vlastně ta schopnost komunikace znamená, že jsem schopný se naladit na jakoukoliv vlastně vlnu toho druhého člověka a na té vlně jak přijímat, tak vysílat komunikace. Tak doufám, že vám to pomůže při vaší práci a budu rád, když mi řeknete nějaké své zkušenosti z hlediska této informace. Děkuju a nashledanou.